Otázka, která se dostala do popředí, dokonce i v mainstreamových vědeckých kruzích, je, zda mysl může či nemůže ovlivňovat hmotu. Spojení mezi lidským vědomím či faktory souvisejícími s lidským vědomím, jako jsou záměr, myšlenky, pocity a emoce, a fyzickou sférou, je přímo fascinující. Právě proto se téměř všichni zakladatelé kvantové fyziky tak velmi snažili dozvědět více o vědomí a nehmotné vědě celkově. Objevy kvantové fyziky. Max Planck, teoretický fyzik, který vytvořil kvantovou teorii, považoval vědomí za základ a hmotu za odvozenou od vědomí. Eugen Wigner, další slavný teoretický fyzik a matematik, také zdůrazňoval, že není možné zcela konzistentně formulovat zákony kvantové mechaniky bez odvolání na vědomí. Studie doktora Dina Radina, uveřejněná v odborném časopise Physics Easy, vysvětluje, jak byl tento experiment mnohdy využit ke zkoumání role vědomí v utváření povahy fyzické reality. Známá studie zkoumající povahu elektronů ukázala, že pozorovatelé byli schopni na dálku způsobit kolaps kvantových systémů pouze prostřednictvím samotného záměru. Bez pozorovatele se elektrony chovaly jako vlny, ale pokud začaly být pozorovány, jejich vlna najednou skolabovala a začaly se projevovat jako částice. Jak mohly elektrony vědět, že je někdo pozoruje? Vědci uvádějí následující vysvětlení. Pozorovatelé nejen ruší to, co má být měřeno, oni to přímo vytvářejí. Nutíme ho, elektron, přijmout definitivní pozici. Výsledky měření vytváříme v podstatě my sami. Parapsychologie a kvantová fyzika. V oblasti parapsychologie a kvantové fyziky existuje doslova nespočet studií, které zcela jasně ozřejmují, že lidská myšlenka, záměr a celkové lidské vědomí má nějaký druh vztahu s naším fyzickým hmotným světem. To otázkou není. Otázka je povaha tohoto vztahu a síla jeho účinku. Stále je toto mnoho, co je potřeba objevit. Kromě zveřejněných odborných studií existují i některé velmi uznávané zdroje ukazující, že ovlivňování hmoty myslí daleko přesahuje kvantovou škálu, ale k tomu se dostaneme trochu později. Takže poměrně nová studie, zveřejněná v časopise Sac Journals pod názvem Transkripční změny v rakovinových buňkách, vyvolané vystavením metodě léčby, zkoumala účinek, jaký může mít léčebný záměr na rakovinové buňky. Cílem studie bylo posoudit, zda uložená nebo zaznamenaná energie má nějaký vliv na buňky rakovinu prsu. Byla použita energií nabitá bavlna a elektromagnetický záznam léčitelů uplatňujících metodu. Co se týče léčení, studie uvádí. Doslova všechna zaznamenaná lidská společenství uvádějí, že někteří jednotlivci se zdají mít schopnost léčit. Toto léčení se často dává do souvisu s duchovními žáky toho či onoho druhu a samotným léčitelem bylo občas v rámci kultury přidělováno zvláštní postavení. Metody léčitelů. Léčitelé využívají různé metody praxe, jako například přikládání rukou, modlitbu
či vyvolávání změněných stavů vědomí. Hippokrates se o tomto léčení zmiňoval jako o síle, proudící z rukou mnoha lidí. Tento typ léčení se praktikoval v různých kulturách v celé historii lidstva, zejména v buddhismu. Dávné texty z této oblasti jsou plné příběhů lidí s výjimečnými schopnostmi, ale ještě vzrušující je, že vlastně i dnes máme příklady ze skutečného světa, nad kterými se nedá jen tak mávnout rukou. Když například mluvíme o současném výzkumu, jedním z průkopníků v této oblasti byl biolog Bernard Gret z McGillovy univerzity. V kontrolovaných experimentech zjistil, že někteří lidé dokázali skutečně ovlivnit klíčení rostlin semen, přimět rostliny k rychlejšímu růstu a ovlivňovat léčbu semen, vystavených šoku slaným roztokem. Kromě toho byl schopen měřit schopnost léčitelů zmenšovat strumu a stimulovat hojení ran u myší. Na této konkrétní studii je zajímavé, že nebyla jediná. Studie zveřejněná v časopise American Journal of Chinese Medicine, který lze vyhledat v Národní lékařské knihovně USA, demonstrovala, že žena se zvláštními schopnostmi dokázala urychlit klíčení semen pro účely vývoje odolnějších semen. Žena jménem Chulin Sun vstoupila do hlubokého transu podobného stavu, který způsobil vyklíčení suchých semen za 20 minut v porovnání s obvyklými 3 až 4 dny. Léčení energií je skutečná věda. Výše zmíněná studie o rakovině uvádí další příklady. Od Gradovy úvodní studie se uskutečnilo nespočet předklinických studií léčení, někdy kategorizovaných podle cíle zamýšlené léčby. Například Benor se zabývá léčbou činností na enzymech a buňkách v laboratoři, houbách, kvasnicích, bakteriích, rostlinách, jednobuněčných organismech a zvířatech vystavených kontrolované studii. V posledních letech počet studií o léčení energiemi stále roste. V současnosti existuje několik odborných časopisů zasvěcených výhradně rozvíjejícímu se odvětví doplňkové a alternativní medicíny, uveřejňujících jak předklinické, tak kontrolované klinické studie léčení celé řady stavů. Navíc je celá řada odborných časopisů, které se nezaměřují pouze výlučně na alternativní medicíny, ale jsou otevřeny publikování kontrolovaných studií z těchto oblastí. Vědci použili energii nabitou bavlněnou látku k uchování léčebného záměru od několika samozvaných léčitelů. Zjistili, že z buněk, které byly vystaveny elektromagnetickému záznamu, vykázalo 37 ze 167 testovaných genů statisticky významnou změnu ve srovnání s kontrolním měřením a 68 genů vykázalo statisticky významné násobné změny. Klíčová poučení a závěry, které si lze vzít ze studie, jsou tyto. Za prvé, léčivou energii, ať už přímým přikládáním rukou nebo použitím záznamu léčivé energie, byly vyvolány opakovatelné biologické změny. Za druhé, léčebný záměr lze zachytit a uvolnit, což potenciálně umožňuje širší šíření jevu. A za třetí, předání léčebného záměru přikládáním rukou
je silnější než záznam použitý v této studii, což naznačuje možnost, že záznam plně nezachovává léčivý potenciál. Několik dalších příkladů z reálného světa. Jak bylo zmíněno v dokumentu CIA v roce 1987, výzkumníci z Institutu Space Medical Engineering publikovali část své práce ve formě filmu přinášejícího ukázky jejich práce a toho, čeho dosáhli. Ve filmu ukazovali pilulku léku pohybující se bezpečně zapečetěnou skleněnou nádobkou, k čemuž docházelo ve 3 políčkách ze 400 obrázků na vteřinu filmu. Jako zapečetěná nádoba byla použita dřevěná skříň o rozměrech 120, 180 a 60 cm. Za cílové předměty byly použity označené archy papíru a desky a uloženy do skříně na horní polici. Aniž by poškodila skříň či otevřela dveře, byla osoba s ESP, mimosmyslovým vnímáním, schopna vybrat cílové objekty a vložit je zpět. Demonstruje to, že i při použití obzvláště velkého obalu lze plně překonat prostorové překážky. Míra úspěšnosti však byla mnohem nižší a bylo to výjimečně obtížné. Výše zmíněný dokument CIA uvádí i další příklady. Podle Erika Davise, doktora z odtajněného dokumentu vzdušných sil USA, získaného prostřednictvím Federace amerických vědců, Xu Huang uvedl, že nadané děti byly zodpovědné za teleportaci malých fyzických předmětů z místa na místo. Je to jen několik příkladů interakce mezi myslí a hmotou, přesahujících laboratoř, kterým se jaksi nikdy nedostalo širšího zveřejnění. Rozhovor s doktorkou Trentovou. V roce 2006 získala titul bakalářky věd na univerzitě v Torontu a v roce 2012 doktorát neurovědy na Queen's University. V této části rozhovoru se mluví o starobylém léčebném umění Reiki, léčebnou metodou, která se ve světě používá a učí už tisíce let. Jak říká v interview doktorka Trentová, jedná se o relativně nový obor vědy a medicíny, který se neustále vyvíjí a o kterém bylo dosud publikováno kolem 80 studií. Oblíbenost tohoto konkrétního postupu zvyšuje skutečnost, že v roce 2000 bylo ve Velké Británii více léčitelů na dálku než terapeutů praktikujících jakoukoliv jinou formu doplňkové či alternativní medicíny. A to jistě platí i pro Spojené státy. Poučení. V den, kdy začne věda zkoumat nefyzické jevy, zaznamená za 1 desetiletí větší pokrok než za všechna předchozí staletí své existence. Nikola Tesla. Existuje, zdá se, hluboká obava, že se celé odvětví poskvrní zkoumáním jevu, který je poznamenán svým spojováním s pověrami, spiritismem a magií. Chránit se před touto možností se zdá být někdy důležitější, než nabádání k vědeckému zkoumání či ochraně akademické svobody. Toto se však možná změní. Cassandra Větenová, doktorka a prezidentka, generální ředitelka Institute of Noetic Sciences. Dosahy těchto zjištění, že naše vědomí může mít a také má vliv na náš fyzický materiální svět, jsou nesmírné.
jsou důkazem, že žijeme ve velmi duchovním světě, který se ještě nedočkal patřičného uznání. Ještě pořád je před námi dlouhá cesta. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.